Takže čau, já jsem Ricky, no a vítám vás u nového videa. No a v dnešním videu bych se s vámi chtěl i já jako podělit o to, co jsem já třeba dostal k Vánocům, abych jako řekl třeba ty nějaký ty prostě dárky, které jsem třeba já dostal. Takže začneme tím, co asi budu využívat nejvíc, a to je takhle na hlavu, že takhle si to dáte, že jo, na hlavu, a tady jsem se pak dá telefon. A takhle budu natáčet všechno, co jako vidím já. To se mi upřímně za mě jako líbí hodně. Pak jsem úplně to stejný dostal akorát na tělo. Tam si to akorát ještě musím poupravit, aby mi to sedělo. Pak jsem dostal takový ty LED světla. Tady to. Takhle, takže si pak vydekoruju vlastně můj pokoj těma LED světlama, na což se mediálně těším. Pak jsem dostal jako ty sadu pinzet, protože já teď jako hodně dělám takový jako, to říct, titěrný práce, nebo ne titěrný, ale prostě, že tvořím různě, ale takový ty jako miniaturní věc, třeba jako mini Pokémoni balíčky, joj. A takhle, tady jsem takhle dostal jako různou sadu pinzet. Potom jsem dostal takové jako barevné pastelky, protože jsou prostě barevný. Pak jsem dostal tohle. Toho si třeba jako mega cením. Prostě kreslená dead, jako mrtvola. Pak jsem dostal takhle z 3D tiskárny Charizarda, ten je mega pěkný, prostě Zard. To je megálně krásný. Podle na něj jako kouká. Pak jsem dostal mýho Plachtana. A něco, čeho si velmi cením, a to je toto. Ano, dámy a pánové, je to Nintendo, na kterém se dají hrát starý Pokémoni. Ano, budou asi vycházet, si myslím, někdy videa, které budou vlastně jako takhle spojený s těma starýma Pokémonama. A vlastně ze zadu to vypadá takhle, že tady je prostě takovýhle krásný prostě pokébal. A tady pak na bocích jsou taky ty pokébaly, což mě jako třeba osobně hrozně jako potěšilo tady ten dárek, protože to je prostě mega. Rovnou k tomu přišly i sluchátka. Fakt jako v tom balení byly sluchátka, nabíječka, USBčko a takhle, tohle. Kdyby někdo nevěděl, k čemu to je, to jsou propojovací kabely, že si to třeba můžu zapojit do počítače a takhle. Což jsem jako mega rád, že k tomu přišlo i tady to. A nejvíc, co se díval z těch sluchátek, prostě v tom jsou sluchátka. OK. Pak jsem dostal tady toho z 3D tiskárny, tady toho japonského nebo čínského draka, který ve tmě svítí. Já vám to super teďko neukážu, protože to není tma, mám tady rozsvíceno, ale i tak není ještě až taková tma. Pak jsem dostal 50 000 hydrogelových kuliček, protože to se vztahuje k mému dalšímu dárku. A ten vám ukážu jako poslední, protože ten je ze všech největší, a to je Gelgun. Těšte se na tu barvu, protože Takže 50 000, já už jsem teda něco použil, jako teďko se mi to nacucává tou vodou, nějaký už mám jako to hotový. A pak jsem dostal tady ten Lego žabý domek, který je, třeba mi přijde taky hrozně pěkný. Když se takhle podíváme dovnitř, tak taky mega pěkný je to. Mi teda jako přijde. A celkově jako prostě je to mega pěkný. By the way, sorry, že jste to teďko viděli jako trošku na ruby, ale tak s tím se dá smířit. A ano, jsou v tom všechny 3 druhy žab. Tady máme jednu, to je ta, že jo, bílá. Pak tady máme tu klasickou hnědou a zelenou, ta se teda mně osobně líbí úplně ze všech nejvíc, protože je vlastně taková jako výrazná a já mám rád výrazný barvy. No a pak jsem dostal tohle. Kdyby někdo neviděl, tady to je fakt jako Lego. Normálně tady můžete vidět, že je to fakt jako Lego. A ono to je na ovládání. Jo, taky se mi tomu nechtělo věřit, ale fakt jako je. Fakt je to jako na to, na ovládání, normálně k tomu dali i ovladač, takže čekat, to jenom zapnu.
no nice. To je prostě na ovládání autíčko úplně mega pěkný. Ještě k tomu, že červený, já mám by the way mega rád červenou. Takže asi tak. Je to mega třeba pěkný, se mi líbí. Ještě k tomu, jak jsem si to musel postavit sám. Celý. Trošku mě to jako občas štvalo. To jako propojování toho. A teď to úplně největší nakonec. A je to krásná růžová Gelgun. Jo, fakt je to růžový. Mega se mi to líbí. Normálně se tomu dá i takhle vyndavat zásobník. Jaj. A tady jsou vlastně ty hydrogelové kuličky, jak jsem říkal. Takže tak. Já jsem za tady to třeba osobně hodně rád, protože tak mě se teďko napouští, nebo ty koule do toho, ty kuličky, se mi teďko napouští ty hydrogelový a budu jich mít třeba mega hodně napouštěný, jsem si jich tam dal, možná až trošku moc. Ale tak, má to i jako takhle ten tlumič, který se tomu dá normálně jako sundavat. Dá se to normálně i tady takhle jako to přebíjet. Má to scope, polohovatelný tady. Dá se s tím prostě jezdit, já si ho dám takhle. Tak. Dá se s tím polohovat a taky je dobrý tady to. Hele, to vlastně vezmete tady to takhle a ono se to dá dát vlastně takhle jakože do strany. A pak se to normálně dá dát zase zpátky, aby to bylo dlouhý nebo krátká zbraň. Takže tady to je vlastně můj úplně, si myslím, jako největší dárek, který jsem tak nějak jako asi dostal. Je to docela i těžký. By the way, takhle třeba jako pro tu představu nějak vypadají ty hydrogelové kuličky. Takhle prostě, to jsou to takový jako malinkatý takový kuličky prostě, který se jako úplně lehce jako drtěj. Akorát já úplně nechci jako to mačkat nějak, protože já je samozřejmě potřebuji, abych s nima střílel, že jo? Jaj. Hápala mi kamera. Jo, by the way, tady ten stojan na tu kameru, tak ten jsem taky dostal Vánocům. Za což jsem celkem, taky mega rád. A tady tu krabici, tak tu jsem teda nedostal, ale je mega dobrá, protože tady to tak tím se dá odpouštět vzduch, aby se to tam líp dalo. Což se mě třeba hodí u tady toho. A pak se to dá zacvaknout a ten vzduch tam prostě zůstane. Takže tohle by bylo asi tak pro dnešní video všechno. Dávejte like, odběrem se přihlaste k tady tomu kanálu, ať vám žádný podobný video třeba ať už z těch Pokémonů třeba neunikne. No a to bylo všechno. Takže čau.